Dnes jsem vám také slíbila, že si budeme moudře hrát a to je moc dobře. Vítám tady zakladatelku metody Playwisely, paní Patty Hannan. Dobrý den. Také vlastně ředitelku školky a jesliček, paní Kláru Markuciovou a tlumočnici Martinu Kuželkovou. Dobrý den, dámy. Dobrý den. Moudře si budeme hrát. My jsme tady už včera diváky poutali na tuto metodu Playwisely. Co si pod tím máme představit? Playwisely is a developmental play system designed to optimize each child's natural developmental potential. Playwisely je vývojový systém, který je navržený tak, aby optimalizoval přirozený potenciál pro rozvoj každého dítěte. We're not about baby geniuses. We're about providing parents the information that the sciences are now understanding about brain development from the lab into the living room. Nesnažíme se z dětí dělat takové ty malé geniální dětičky. Jde nám o to, abychom zprostředkovali rodičům všechny vědecké poznatky, všechny nové vědecké poznatky a ty jim přinášíme z laboratoří až k ním domů. Our goal is to develop every child's brain and body confidence, like building a developmental tool chest of skills so that when they enter any learning or movement environment, they will feel the confidence to do so successfully. Jde nám o to, aby každé dítě se vyvíjelo optimálně, abychom dosáhli vývojového blahobytu. To znamená, že chceme, aby každé dítě si rozvíjelo přirozené sebevědomí v používání mozku i těla. A můžeme si to představit tak, že se snažíme dítě vybavit dovednostmi, jakousi skříňkou s nářadím, kterou má k dispozici, ať se potom ocitne v jakémkoliv prostředí, ať už sportovním nebo akademickém, a cítí se v něm dobře. Takže nezbývá se mi, než se zeptat, na jakém principu vlastně ta metoda funguje, protože každý rodič chceme, aby právě dítě vyrůstalo takhle, ale asi to neděláme. Of course. And the sciences are now finding out so much more information that in fact the earliest years are the most important for early brain development. What we do in those early years is going to set the foundation for their potential in the future. Je samozřejmé, že každý rodič toho chce co nejvíc, to nejlepší pro své dítě a vědci dnes přichází se spoustou nových poznatků, které se týkají právě nejranějšího vývoje dítěte. Dnes již víme, že právě v nejranějších fázích vývoje je nejdůležitější se dítěti věnovat, abychom mu poskytli pro budoucnost dobré základy. And while we've worked really hard to make sure we have a very good program that puts the science behind the play, the parents and babies in the program and the classes often have no idea about all the fun things that are really happening to help their brain develop properly. Náš program, přestože je založený na závažné, seriózní vědě, na spoustě vědeckých poznatků, tak pro rodiče a pro děti je to v podstatě jenom zábava. Oni se baví a netuší, že děťátko se rozvíjí optimálně, rozvíjí svůj mozek a připravuje se na budoucnost. Vás tahle ta metoda velmi zaujala, takže jste se vlastně rozhodla ji aplikovat ve školce i v jesličkách. A otázka pro vás, pro obě dámy, máte už nějakou zpětnou vazbu, nebo můžete porovnat skupinu dětí, která touto metodou jaksi je motivována a rozvíjená, oproti třeba skupině dětí, která ne. A jaký je ten zásadní rozdíl? Yes, the main focus that we provide, or the main opportunity that we provide, is that children who may not, if you're an athlete, for instance, your children will tend to be more physical. If you're a teacher, your children tend to know more about their learning abilities. But what we're trying to do is to provide both, so that the teacher's child can have the advantages of the sport child and the sports child have the advantages of the learning child. Go ahead. Nám jde o to, aby se dítě rozvíjelo celistvě po všech stránkách. Když si představíme rodiče, který je sportovec, tak pravděpodobně bude své dítě rozvíjet spíše po té pohybové stránce a naopak rodič učitel bude rozvíjet dítě po té poznávací studijní stránce a nám jde o to, abychom obě dvě ty stránky sloučili, abychom dětem poskytli rozvoj po všech stránkách. A vy máte nějaké zkušenosti z praxe, nějaké porovnání? Určitě. My vlastně na dětech ve školce vidíme veliký rozdíl právě v tom, že se lépe dokáží koncentrovat na práci, na které pracují, protože už vlastně s Playwisely pracujeme 5. rokem, takže můžeme vidět děti, které prošly jesličkovou třídou a školkovou třídou, zároveň účinností zůstávají, déle se dokáží, jejich pozornost se dokáže prohloubit, dokáží jednodušeji a lehčeji zvládat zátěžové situace a vůbec řešit situace z běžného života.
Velmi, velmi krásné to pro nás se na ně dívat. Pojďme do praxe. Vy jste sem přinesli spoustu materiálu. Pojďme možná trošičku ukázat ten princip na něčem jednoduchém, jestli to jde. Jak si můžeme s dětmi hrát a vlastně dělat pro ně to nejlepší. We have to train our teachers specially, so this is a class that parents would have to attend. You can't really do this at home. My musíme naše lektory speciálně školit, takže to není něco, co byste mohli s dětmi dělat doma. But for instance, we have these cards, and we have the babies will look at the image. Ale máme například takovéto sady karet. Děťátko se dívá na obrázek. And we move the image carefully within the visual field so that the child learns to navigate their visual field efficiently. A my ten obrázek s každou kartou posouváme na jinou část zorného pole, takže děťátko se učí navigovat v rámci zorného pole. But notice now that the backgrounds are getting increasingly more difficult. Ale vidíte, že pozadí je stále složitější a složitější. And this is actually exercising separation of the neural pathways that pay attention to an image from the pathways that process the background visual noise. Tímto způsobem se děťátko vlastně učí rozlišovat mezi nervovými drahami, které mu přinášejí do mozku informace o tom, kde se obrázek nachází, a mezi nervovými drahami, které zpracovávají pozadí. Nehledě o koncentraci, že jo? And it develops attention. Yes, because they see it as a game at a level that they can do it. And so certain types of attention deficit disorders are this exact problem where children's wiring between the focus and the background noise is not separated properly. Ano, je to tak. A je třeba zmínit také, že děti, které mají poruchu pozornosti, tak právě mají potíž rozlišit tyto dva druhy nervových drah a tímto způsobem je možné to procvičovat. To znamená, že to je i korekční metoda, jakoby. Není to jenom čistě pro zdravé děti, ale ty, kteří třeba mají problém nějaký vývojový nebo vlastně i se soustředěním. Treatment is it for the kids with neurodevelopmental problems as well? Yes, we have very excited that not only are we seeing wonderful results with well children. Ano, je to tak. My jsme nadšení, protože vidíme, že naše metoda nejenom, že skvěle působí na normálně se vyvíjející děti. From the 6 years that we've been doing it, we have found that it's helping with certain vision impairments that are muscle-based. Ale za 6 let praxe jsme zjistili, že naše metoda výborně pomáhá dětem, které mají potíže se zrakem, založené na ochablosti očních svalů. It's also helping with language development. Children that have delayed language or speech impediments, they enjoy saying words very early. Zároveň to pomáhá dětem, které jsou opožděné v řečovém vývoji, protože dětem se líbí říkat ta slova a snaží se o to velice brzy. And we just completed a study in the United States at the Autism Treatment Center in Dallas. A v Americe jsme právě dokončili studii na autistických dětech v centru v Dallasu. And the study has just been completed, so we don't have the actual results, but we are seeing that the children are learning to help navigate their visual field more efficiently. Ještě nemáme oficiální výsledky, studie teprve skončila, ale vidíme, že děti se učí efektivněji navigovat v rámci zorného pole. And instead of just working on a child's behavior, we're working on cleaning up the inputs into the brain so that the brain can act upon what they're seeing more appropriately. A my se nesnažíme upravovat chování dítěte, ale snažíme se pracovat na tom, aby data, která se dostávají do mozku, aby byly čistá a spolehlivá, takže na základě těch údajů, které mozek má, mohl jednat lépe. Tak a kdy s tím začít? Když jsme u toho vývoje mozku. We actually have programs for pregnant mommies and new mommies so that they know how they can play at home with their babies. V tuto chvíli máme i programy pro maminky s novorozeňátky, takže je můžeme naučit, jakým způsobem doma pracovat s miminky. We teach them, for instance, how to turn on and tune in their visual, auditory and motor senses. Učíme je, jakým způsobem nastartovat a vyladit zrakový systém, sluchový systém a motorický systém dítěte. And what they're so excited about too is there's many ways that they can learn to communicate with their little tiny babies. So we teach them how to observe their babies and how to hear and understand and develop their communication ability even when they're very young. A zároveň učíme rodiče, jakým způsobem komunikovat s dětmi, protože rodiče vidí, že ta komunikace je možná už v tomto nejranějším věku a tímto způsobem se rodiče učí pozorovat děťátko a pomáhat mu s rozvojem. Takže z toho mi vyplývá, že i já jako rodič se tuhleto metodu mohu přijít naučit, ale přesto ne každý si najde ten čas, ne každý má možnosti. Kdyby jsme tou metodou chtěli nějakým způsobem začít
dá se říct, intuitivně doma. Tak jestli existuje nějaká společná zpráva pro rodiče, message toho, jak to uchopit, abychom alespoň okrajově mohli s tou metodou doma pracovat. Yes, yes. And we have classes from 4-month-olds all the way up to through 4-year-olds. Máme lekce pro děti od 4 měsíců věku do 3 let, 3 years. But the important thing for parents and mommies and daddies to know, ale pro rodiče, maminky, tatínky je důležité, aby věděli, is that there is a new science of learning, that it's not about necessarily learning ABCs and 1, 2, 3s, for instance. Že existují nové vědecké poznatky týkající se rozvoje dítěte a netýká se to nutně klasického vzdělávání jako učení se písmen nebo počítání. But rather preparing the neural foundations, the architecture that allow those skills to be learned efficiently. Že jde spíše o to nervové předivo, o jakousi základní architekturu v mozku, která potom dítěti umožňuje se efektivně učit. So providing children with opportunities to really seek out and for instance, like the Easter egg hunt, playing games like that and helping them really learn to tune in their visual attention and navigation skills. Those are the kinds of activities that are very important for little children. Proto můžeme říct, že pro malé děti je opravdu důležité, aby se učili navigovat v rámci zorného pole, vyhledávat si informace a naučili se na ně soustředit. Tak myslím si, že spoustu rodičů jsme nadchli, tak možná ještě otázka, kde se s touhletou metodou můžeme setkat blíž. Po celé České republice, tady v Praze jsme začali v centru nebo u nás v mateřské školce Nestlingue, nicméně více je možné dozvědět se na našich webových stránkách. Budeme moc rádi a přivítáme všechny maminky, které budou chtít přijít a budou si to vyzkoušet. Máme zkušební lekci u nás jenom na vyzkoušení. Všechny zvu velmi srdečně. Tak já určitě vím, že kontakt najdou naše diváčky i na stránkách. Milé dámy, já vám velmi děkuji za to, že se vlastně této metodě věnujete. Přeji vám hodně úspěchů, hodně spokojených a vlastně i úspěšných dětí a těším se zase někdy v sama doma. Nashledanou. Thank you very much. Děkujeme. Nashledanou.